Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Václav a Béďa si dávají závody. Díky, Maxi. Vy dva už s tím nebudete mít moc práce. Uvidíme se na dvorku. Ahoj, Božko. Zatím ahoj. Dneska žádná práce? Ne, je moc horko. A tak jsme dostali... den volna. Ode mě tedy ne. Tak horem zpátky do práce. Ano, pane Okurko. Pardon, pane Okurko. Hugo, vždy k službám, pane. Uf, Rolíku, je vážně hrozné horko. To je. Pojďme si dát pauzu. Je to pro vás tak obrovská dřina? Jo, rychlej to neumíte. Hele, já dělám rád hezky a pomalu. Pořád jsme rychlejší než vy dva. Pan Okurka říká, že jsem nejrychlejší traktor, jaký kdy měl. Jo, správně. Vážně? Ano. Pořád jsem rychlejší než ty. To nejsi. To jsem. To nejsi. Dokažte to. Jak? Proč si spolu nedát závod? Dobře, Hugo. Dáme si závod? No, když myslíš. Tak, dobře. Sejdeme se v poledne u našeho kachňáku. Jasně. Pojď, Rolíku, řekneme to Božkovi. Počkej na mě. Hugo, co jsem to vyved? Neměl jsem říkat, že si dám s Béďou závod. Pro raju. Proč? Pan Okurka řekl, že jsi nejrychlejší traktor. Vidíš, že řekl? Václave? Ne tak přesně. Řekl, že jsem ten nejrychlejší mluvka, jakého kdy měl. Nikdy v životě jsem nezávodil. Václave, jsi vážně mluvka, jakého jsem v životě neviděl. Julčo, kde je Bořek? Musí nám pomoct se závodem. Jakým závodem? Co je to za rámus, Béďo? Ahoj, Bořku, pomůžeš mi se závodem? Se závodem? A jakým? Dal jsem si závod s Václavem. Dneska v poledne u kachňáku. To je tak vzrušující. A musíme to rychle připravit. Když budete závodit, je třeba vyznačit trasu, kudy závod povede. Mám pravdu, Bořku? Ano, Týno, budou potřebovat závodní dráhu. Bořku, můžeš to zařídit? Aha, to můžu. Hurá! Béďa závod vyhraje! Béďa závod vyhraje! Maxi, raději pojď se mnou. Dělej, Václavé, tempo, tempo, tempo. Jedeš moc pomalu. Rychleji. Je to na nic, Hugo. Takhle Béďu nikdy neporazíš. Já vím, omlouvám se. Dobrá, tak musíme něco vymyslet. Výborně, Maxi. A teď se vrátíme k ostatním na start. Jasně, Božku.
Poslouchejte mě. Zakreslil jsem mapu závodní dráhy. Béďo a Václave, start je tady u rybníka. Potom podle šipek touhle polní cestou, pak do města minete dvorek a opět na polní cestu a cíl bude zase tady. Takže na svá místa a připravit. Pozor! Jeď, Béďo, jeď! Maxi, tiše, prosím. Promiň, Božku. Připravit? Pozor! Teď! Hurá! Božku, jak odsud uvidíš, kdo vyhrává? Dobrá připomínka. Aha, už vím. Luďo, vyzdvihneš mě na střechu stodoly? No, snad. Dobře, dáme se do toho. Fajn, jdeme na to. Opatrně tam nahoře, Božku. Bezva. Je tu perfektní výhled. Vidím odsud i na náš dvorek, Luďo. Jak jsou na tom Béďa a Václav? Už se dívám, ano. Je za námi úspěšný start a Béďa se právě ujímá vedení. Jo, to je vzrušující, viď? Naskoč, Micko, ať líp vidíš. No? Ještě jsem žádný závod neviděl, nebo ano? Vyhraje Béďa závod? Jasně, že vyhraje. Co je tohle? Co je tohle? Co, Božku, co? Béďa se zastavil. Tutu! Počkat, už zase pokračuje. Ale v čele je teď Václav. Začíná ti být horko, Václave? Tutu! Nezačíná. Pozor! Béďa je v čele. Rozmysli si, co vlastně vidíš, Božku. Mám v tom zmatek. Rychle, zelená, prosím. Juchu! To snad ne. A teď jede Václav jako první. To je neuvěřitelné. Říkal jsi, že vyhrává Béďa. Do toho, Béďo, dokážeš to, jedeš výborně, dělej. Honem, Béďo, ty to dokážeš. Jú, ptáčku, Béďa tudy jen prolít, viděl jsi to? Ptáčku? Tutut! Je tak. Tutu! Už tu budou. Sundej mě dolů, Luďo. Už tam budeš, Béďo. Je to jen kousek. Béďa, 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 Béďa. Ano. Béďa vyhrál, Béďa vyhrál. Šneku, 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 šneku. Václave, ty jsi prohrál. Nemůžu tomu uvěřit. Víš vůbec, že jsi závodil a mě snad klepne. Ale Hugo... Je mi to líto, Hugo. Myslím, že jsem se trochu zadýchal. Zadýchal. Co tím myslíš, zadýchal? Hugo, co pak jsi to prováděl? Co? No já... To jsou ty překážky, které mě zadržovaly. Teda, Hugo, takovou pomoc jsem nechtěl. Můžu to vysvětlit? Víte, byl to, no tedy jaksi byl to jako takový, takový, jenom to byl vtip, no a tak Hugo, dej byl, pozor! A... Rybník! Proboha,
aby jsme se snažili tě varovat, Hugo. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.